Vracíme se za Martinem Novákem, který před 4 lety začal svoji kariéru profesionálního hasiče a jdeme zjistit, jak se mu daří. Ahoj. Tak ahoj, já vás zase tady u nás vítám na naší stanici. Ahoj, děkujeme moc. Jak je to vlastně dlouho, co jsme se neviděli? No, už to budou 3 roky. Ten čas u hasičů docela pěkně letí, co? To máš pravdu. Tak se pojďme podívat, jaké zkušenosti si za tu dobu získal. Tak jdeme na to. Užitek pro druhé, čas na rodinu, osobní a profesní růst. Ještě pořád si ve statusu Benjaminka, děláš kávu a čaj ostatním, uklízíš po nich kuchyňku, anebo už se to změnilo? Tak Benjaminek nejsem, v podstatě jsem de facto ani nebyl, ale kávu na starost mám a každý si teda dělá sám tu kávu. Máte tady nějaké kuchaře nebo nějaké služby na vaření? Máme tady 2 kluky, který tady jako mají rádi vaření, tak vždycky jednou čas se domluvíme a něco se uvaří. A jak se tady cítíš na té stanici? Cítím se tu fajn, všichni je skvělá, kolektiv je super, i vedení, takže já si určitě nemůžu stěžovat. Zázemí, jistota, kolektiv. Dokážeš mluvit při klikování? Ano, dokážu. Jak se jmenuješ? Martin Novák. Kolik je ti let? 26 let. Jak dlouho sloužíš u HZS? 4 roky. Kolik kliků zvládneš? Tak 40. My zkoušíme to? Samozřejmě. Jak dlouho se ještě můžu ptát? Hodně dlouho, klidně si chceš. Pozveš mě ještě někdy? To si asi rozmyslím. 4 roky u hasičů jsou dlouhá doba, co ti dali? Dali mi hodně určitě výjezdy, protože každý výjezd a situace na tom výjezdu je po každý jiná a tím vlastně nabírám plno zkušeností. Vypíchni jeden zásah, který pro tebe byl něčem zajímavý. Určitě všichni vidí o Hřensku, takže určitě Hřensko, kde vlastně jsem sloužil s dronem, takže jako dronový specialista oblítával jsem sektory a díky kterému se vlastně potom dohašovaly ty ohniska skrytý. Nastala situace, při které si vyřešil něco zásadního a byl si pak na sebe i na kolegy pyšný? Ano, byli jsme na jednom hodně těžkém zásahu, kde vlastně jsme měli hlášenýho muže, který prostě se pořezal. Když jsme tam přijeli na to místo, tak prostě vlastně ležel v kaluži krve, byla to fakt těžká situace, museli jsme rychle zasáhnout a zasáhli jsme velice dobře, použili jsme prostě turnikety, všechny končetiny, které měl pořezaný, jsme mu vlastně zaškrtili a posléze jsme pak byli pochváleni i na záchrance na Mary. Smysluplnost, poslání, pomoc. Vím, že jsi tíhnul k lezectví, už máš za sebou hotový kurz nebo tě teprve čeká? Mám hotové, už asi rok a půl jsem v lezecké skupině, opravdu mě to baví, je to fakt jako skvělá činnost, těch zásahů teda není až tolika jako klasický zásahy, ale nějaký tam jsou. Jaký byl kurz lezectví? Byl těžký, protože každý lezec musí tu techniku opravdu jako ovládat, musí to dostat pod kůži a vlastně když pak se ohlídnu na ten konec, tak ta závěrečná zkouška, tak ta byla v dešti, bylo to velice nepříjemné. Akce, všestrannost, adrenalin. Tak Marti, já ti moc děkuju za dnešní den, bylo to moc fajn, jak se ti daří. Já taky děkuju, bylo to fajn. Fyzicky zdatný, psychicky odolný a zdravý. Různorodost práce. Záchrana druhých. Baví mě to. Čau. Čau.